Spolek Přátel Studnic pořádá v sobotu 3. září od 14 hodin ve Studnicích staročeské dožínky. Průvod vyjde od hospody u Ajšíra nejprve pro povolení ke starostovi, poté pro požehnání od pana faráře v místní kapli a odtud bude pokračovat na místní parket. Tam mohou návštěvníci vidět nejen sečení obilí, ale i všechny další činnosti spojené s dožínkami. Po celé odpoledne bude zajištěno výborné občerstvení a k poslechu zahraje studnická sebranka.